No tak, Kubí. Tak, šikulka. No zpívej. Neštyce. Kouka, jsi? Ty moje superstar, kam utíkáš? Ty moje superstar, zlatíčku. Pozdrav do kamery. Pozdrav do kamery. No pozdrav. Dám ti tady hlavu pečupáka. No dám ti tady hlavu pečupáka. Oh yeah. Než já jem? Ne, ne, ne. Tak ne, ne. Jenom bych se ještě chtěla omluvit za to, že poslední dobou vůbec nevycházely videa, ale mám k tomu moc velké důvody. Jednoduše by se tomu říkal Zaracha, ale teď už mi skončil Zaracha. No a dál už to nebudu chtít rozkecávat, protože to už je takové víc osobnější. No a prostě budu natáčet zase videa. A teď, jak se oteplilo, tak už bude i větší světlo. A už se blíží jaro, protože dneska už je... Dneska už je 17. ne 17. promiňte, prostě je sobota a tady mám nějaké jaro, už je tady březen a už je prostě sobota. Momentíček, hned se podívám, kolikátýho je. A dobře jsem to řekla, teda špatně, je 10. 2018. Promiňte mi teď blbou tu kvalitu a že hodně teď nezapomínám, protože to je video takové, které jsem ani nenapsala do scénáře, které jsem ani neměla promyšlené a ani jsem nevěděla, že ho budu natáčet. Tak bych se chtěla omluvit účinkujícím. Se omlouvám, kdybych náhodou se zakoktila nebo prostě osvětlení blbé, protože tady to dělám fakt na malém reflektoru. Vlastně jenom na takovémhle reflektoru. To dělám, jo, kde si můžu nastavit světla, jo, takhle. A ani to mi moc nepomáhá, nevím, jak ho mám nastavit. Takový problém, protože už jsem asi tak týden nenatáčela a už jsem dosti z toho nervózní. Takže, ale teď už jsem zrušil ten Zaracha, tak teď už budou hlavně videa venku. Doufám, že se na mě pořád budete koukat a že se vám moje tvorba bude líbit i po tomhle tom videu. Mějte se hezky a přeju vám krásné Velikonoce. Až za dlouho. No. Ani nevím, kolikátýho jsou ty vole Velikonoce.